zkusíme, nabijem, zvednem a dva naboje. Závada! Jdeme dolů, přebijím, už automaticky jdu pro tu zbraň. Zase spouštím závěr, vytahuju zásobník, dám za maliček, vytahuju náboj, zasazuju zbraň, beru, nabiju, beru a jdu zpátky. Lázdy. A zase. Já mě chceme dát do pronájmu, než to půjde. Jo, a to máš lepší, že? To ti bude platit hypotéku. Snažím se to mít mírně od sebe. A jdu tady do té pozice. Tady si dáte zbraň. Jakmile jdu, podívám se, co se děje. Závada! Vstávám, spouštím závěr, zasazuju, kontroluju okolí. Jo, dívám se nahoru, jdu zpátky, jo, a zase. Zamířím si, jakmile jsem prázdný, vyhodím, rana jistoty.